děkujeme za zásadní příspěvek na závěr těch našich debat s velmi obsáhlou systematickou analýzou toho problému a i načrtnutí programu. Je otázka, jestli toho času ještě máme dost, ale bavme se o tom, vlastně o všech těch příspěvcích, ale uvidíme, kam se debata bude směřovat. Já velice děkuji. Velmi kořím se, vážený pane profesore, tohle je velká síla, to vám říkám. Já prosím vás, já musím říct jednu větu. Tento text vyšel na britských listech, portál britské listy Šmajs, a já to mám ještě dalších 20 článků. Čili jsou taková média, která mě uveřejňují. Děkuji. Já to dám do čísel. Jste hovořil o autech. My jsme, Slovenská republika na počet obyvatel je první na světě, my jsme druzí. Ano? Máme přibližně tady na západě asi dva lidi jsou na autu. U nás to asi 45 aut na 100 obyvatel. Čína má dvě auta na 100 obyvatel. Je vypočítáno, pokud teda Čína bude mít 10 aut na 100 obyvatel, tak končí, co se týče materiál. I když ty karoserie budou vyráběny prostě z uhlíkových věcí, my už nebudeme mít kam. A to se tady všichni bijeme v prsa. Jak prostě jsme dobrý vyrábíme, my 83% HDP vyvážíme. Ano. Ale jak to dlouho bude trvat? To je naprostá věc. Všechny, my máme 20-30% automobilového průmyslu je vlastně nad. Jo? Teď se vyváží do Číny, až to tam skončí. Tak prostě tyhle ty automobilové jaksi velmoci prostě dojedou na samou svoji podstatu. A druhou věc jsem chtěl paní doktorce Dvorské říci, já jsem se náhodou tady účastnil na Akademii věd, byl seminář celodpolední, kde teda byly ty polétavé věci, ty mikročástice a tak dále. Chci říci, že si akademie koupila přístroj vybavení a zjistila, že v těch částech, kde ta doprava byla takzvaně odvedena tady na spořilo, nebo jsou to ty spojky, kde máme ty, jak se říká, ty paneláky na placato, jo, kde teda jsou ty satelitní města, tam je prosím vás pěkně veliký nebezpečí, teď se ono to se bude řešit soudně, kde teda jsou mikročástice do 10 mikronů, které na sebe vážou benzpyrén, které jsou velice, velice škodlivé. My je nevidíme, jo? Ale prosím vás pěkně, tam jsou u těch silnic na Spořilově, Líbeznice, Březiněvec a tak dále, tam jsou v bytech překročeny normy 10x. Ti lidi se budou soudit a ta doprava se tam bude muset nějakým způsobem řešit, jako se řešilo hlukové zatížení tady na magistrále, kde teda se jezdí 50 a pořád to ten magistrát nemá vyřešený, protože ta zvuková zatížení. Takhle to končí, jo? To znamená, že to se bude, ty lidi se budou bránit, protože jsou tam tisíce lidí v neobyvatelných bytech, kteří se nemají kam stěhovat, ano, a prostě já se nechci do toho pouštět dál. Já bych navrhoval, kdybychom v tomhle pokračovali a hromadili ty strašlivé zprávy, tak můžeme dělat do večera, že? Do zítra, léta páně. Takže zkusme spíš reagovat na ty, buď přímo dotazy, anebo nějaký, tady mám jednu technickou, vás vidím. Já vás dovolím doplnění ohledem těch aut. Nevím, či Pražáci vědí, že Praha je druhé nejautovatější město v Evropě. První je Frankfurt nad Mohanem, 3,52 človíčka na jedno auto, druhá Praha, 2,52, 3,8. S tím rozdílem, že Frankfurt je absolutně vybaven od Hitlera už první dálnici. Ale tak ten Frankfurt taky zvládne. Prosím. Já bych možná zmínil, jak pan profesor řekl, co si o té kvantifikaci jakoby těch, jak to říct, uvozovkách mezí růstu, tak bych vlastně připomněl, že jeden pokus o takovou kvantifikaci byl vlastně udělaný, v podstatě je to práce hlavně s
Stockholm Resilience Institute a oni vlastně v podstatě přišli s takovou koncepcí Planetary Boundaries, čili vlastně je tam v podstatě devět nějakých, jsou to teda v podstatě čísla nebo tvrdý, měkký, jako některý ty čísla jsou jako intervaly a vlastně patří do nich jako jak to, o čem se tady, řekněme, primárně bavíme, to znamená jako emise uhlíku do atmosféry. Je tam ale samozřejmě, je tam například i to, co je další zajímavý, tak to je vlastně emise dusíku, vlastně do půdy a do vod, emise aerosolu, chemické znečištění, ozon a ještě několik dalších. Čili v podstatě je nějaký odhad jako toho, co takzvaně ta biosféra snese, co je schopná recyklovat. Myslím si, že z těch devíti mezí máme asi tři nebo čtyři překročené. Nejhůř teda tu vlastně přirozeného jakoby vymírání a vznikání druhů, jako tam je to vlastně překročeno asi tisíckrát, ale je překročeno více těch mezí. A je samozřejmě otázka, do jaké míry vlastně může ta civilizace jaksi, řekněme, se šířit biologicky, když už ty samotné, teďka mluvím o třeba té bioenergetice, různé spalování těch přírodních prostě jakoby přírodních produktů a tak dále, když už vlastně ty samotné jakoby hranice toho, co vlastně do té přírody můžeme pouštět a brát si z ní, jsou prostě mnohdy i řádově překročené. Děkuji. Vzadu, prosím. Já bych se chtěl vyjádřit těm třem článkům. Musím, jak si bych řekl, doslova podepsat to, co říkala paní kolegyně Dvořská, protože to je skutečně tento stav, jak ho popsala, plně odpovídá a já jsem měl vlastně v polovině října obdobnou přednášku sympozii Hornická příbram. Potom, když mám určité výhrady k projevu pana profesora, tak myslím, že jsou to velice cenné myšlenky a chtěl bych ho pozvat k nám do Příbramy, kde budeme mít příští rok velkou mezinárodní konferenci o bioetice a dokonce v současné době, kdy je korumpována světová věda a elita světové vědy, tak je to vlastně jediné místo, kde mohu zaručit absolutní svobodu demokratického projevu. Ten prostřední referát, bohužel, podle mého přesvědčení a mých znalostí, vlastně byl předvedením toho, jak se dívá Amerika na tyto problémy. A ukázal právě ten problém toho, že vlastně tam je ten přístup jaksi úplně jiný, ale není to zase, nemůžeme to srovnat s těmi americkými vědci jako celkem. Je to prostě určitý přístup, možná určitých politických kruhů, který zneužívá vlastně i takových určitých třeba poc, které se dostalo tomu IPCC, že dostali Nobelovu cenu, nebo pan Al Gore dostal Nobelovu cenu, a tak dále. Já jsem ve světě pojímán jako otec geoetiky, byť mám k tomu, že určitou výhradu, že tím otcem je moje přítomná manželka, protože mě inspiroval svou činností v business etice, k tomu, abych se začal zabývat tímto oborem. Ale situace dospěla tak, že se teda ve světě krade a třeba dělal jsem ve Vídni letos loni dvě sympozia o geoetice, ale poněvadž tam italská geomafie prostě si zařídila svoji kontra geoetiku, tak dokonce jsem dostal teďka zákaz, že nesmím, že ve svých projevech, že se dotýkám, že kritizuji různé instituce, takže mám zákaz vůbec, abych tam vystupoval s nějakým projektem. Takže tím víc bude, jaksi větší význam bude právě tady na tu hornickou přípravu. Je tady zajímavá právě ta skutečnost té nadstavby, zrovna myslím, že teď v poslední den jsem četl článek, jak to vypadá s dnešní mládeží. Dneska už kvůli děti předškolního věku ovládají počítače, ale nikdo neumí zatloust vlastně hřebík do zdi, nebo prostě tohle je ten určitý
velký rozpor. Takže já bych mohl udělat třeba někdy samostatnou přednášku úplně o těchto problémech. Třeba se to týká i velice zajímavé. Je to s tím propojeno v té skorumpované elitě světové. Je problém třeba akvilského zemětřesení. Tam existovala přesná předpověď, ale poněvadž ji neudělal ten ústav, který tam má to posvěcení, tak jak si se to nebralo v úvahu. Ten soud teďka má druhé jednání, skončilo pro mnohé překvapivě, že byli všichni osvobozeni, nebo ti hlavní činitelé, ovšem já mám jiné informace a mám přímo i ten apelační soud přijal ode mě materiály, které vyrobila italská biomafie a které mám teďka v ruce a byly poslány k tomuto soudu, takže tam, kdo by chtěl něco řešit nebo takhle, tak to bude skutečně až po té třetí etapě, o tom konečném, kde očekávám, že ty... Pane doktore, můžu poprosit k tématu? Nějakou otázku ještě máme? Velice rád naváží se všemi řečníky potom po ukončení, ještě bych s nimi rád prohovořil. Máte určitě možnost. Díky. Děkuji. Prosím. Jak v přednášce paní Dvorské byl ten citát Einsteina, že problémy nelze řešit způsobem, který ten problém vyvolal, tak bych se, jak když jsem v debatách o takových nových konceptech a jak je současný systém špatný, tak se vždycky cituji práce Františka Koukolíka. A sám to tam píšete, člověk je predátorský, agresivní, má spoustu špatných vlastností, jakou máte představu, jestli je možno vůbec nějaký takový ideální systém jakoby zavést. Jestli není spíš hodnější mluvit o nějaké opravdu evoluci a vylepšování systému, než říkat, to je špatný. Dobře, ještě bych pozbíral dvě otázky a pak vám dám možnost reagovat všem, kdo budete chtít, prosím. Když v roce 72 mádou sami aspoň přišli s knihou nebo studií Limity růstu, začala obrovská štvanice na toto strašidlo, když to řeknu stručně. Toto je se opakovalo, co je se už trochu míň, když to potvrdili v té samozřejmě překročené meze. Oni si dovolili sáhnout na ekonomický růst posvátnou, možná ještě vyjadřovým hrubým domácím produktem, nejhorším pasklem, jaký to ekonomové vymysleli, když to řekne některý z ekonomů, takhle, nešlo to všichni. Tak je ten Janošek koncepce, který se podrobuje ekologická fronta, bohužel, tady mluví o trvalém udržovaném ekonomickém růstu. Naprostý nesmysl. Velice pěkně tady o tom bylo zvlášť profesor Schmeissler, on je teda jako jo. A jak si dokud nebude životaschopný model udržitelného rozvoje lidstva, tak jako myslím, to skončí špatně. Díky a prosím. Já jsem jako Jenda Zemanu ze Společnosti pro trvalý udržitelný život, hygienička Lenerová, takhle se jmenuji. Chtěla bych říct, že jsem předtím měla příspěvek, ale teď bych chtěla poprosit, když tady mluvila paní doktorka Dvorská z Akademie věd o vztahu s veřejností, tak já se zabývám prosazením praktické hygieny, kde jsou určité mezery, ty ekonomické, v tom domácím okruhu, v tom, kde my jsme nacházíme se nejvíc a kde bychom mohli nejvíc ušetřit i ty energie, i ten čas a hlavně dávat víc lásku dětem, rodině, tak chci prosadit praktickou hygienu a zabývám se chováním doma psa a kočky jako základ, protože i americká studie říká, že po narození 14 dnů dítě má být vystaveno kočičím chlupům. Ale já nerada čtu americké studie a náhodou mi to přišlo do ruky. Potom bych chtěla říct, že jak mluví o 11 bodech pan profesor Schmeiss, že já to nazývám to, co my dneska děláme, že bychom mohli chtít do politiky prosazení podle deklarace o lidských právech OSN a lidských právech ČR, že máme nárok na výsledky vědecko-technického rozvoje podle deklarace a tak dále, tak bych chtěla z hlediska toho člověka právě chtít dostat do politiky toho víc a pak i té ekonomiky. To znamená, já se zabývám třeba poradenstvím k výchově nejmenších dětí. Po 14 dnech, jak by pomohlo mámám. Nebo
Chtěla bych prosadit více učit i z hlediska té psychologie, z hlediska životního prostředí, protože chudáci naši děti, když musí u mě tvrdé i měkké a tak dále, takže si říkám, že jsem jako takový Jan Bus zase po 500 letech nebo kde. Jo, jednozušit to ostatní, ale dát do toho, do té politiky to, co my nejvíc potřebujeme pro ten přirozený způsob života, aby jsme měli i tu zkrácenou pracovní dobu zlegalizovanou, že kdo chce opravdu dělat 4 hodiny, aby opravdu se to umožnilo a nevzal se potom pracovní úvazek dále. Protože třeba tátové, když mají ty platy třeba ze spořitelny, má výplatu vyšší, tak když bude, může zůstat doma na 4 hodiny, bude s tou rodinou víc, tak je přínosem, protože dneska je to veliká zátěž. Když máte jednu ženu doma a žije s jedním dítětem, ze dvěma na mateřské a tak dále, to jsou další starosti, co jak udělat, vydržet té domácnosti. Já mám svoji vizi, která se jmenuje Jsme tu pro vnoučata a 3. A tak, kdyby jsme hleděli na svět, tak ušetříme nejvíce. Píšu o tom a já to říkám, že poskytnu společnosti vizi za hodnotu 1 miliarda. Protože já to mám celý život. I hledání partnera a tak dále. Takže já mám nehezký život do teďka zcela, ale jsem šťastná a bohatá, že mám moji dceru a 2 vnoučata. A myslete na to, že i vy máte takovéto hodnoty asi podobné. Chtěla bych do politiky moudro. Já například, když vidím dneska 80-letou paní, že žije z prasinovce, tak si uvědom, že jak my se máme vlastně chovat těm malinkatým, taky třeba prasinovcům, že jednou se o nás postará. Jo? Tady chybí prostě to moudro, my nepředáváme informace dál, takže by bylo dobré, kdybychom si tady sepisovali, co nás napadne k tomu zjednodušení, zlepšení, takovouhle vydací příručku. I to, jak se tam někde už těch přednáškách objevilo, že jo, věda neřeší lásku, moudro a mezilidské vztahy. A to je třeba řešit. No. Děkuji. Tak děkujem. Tak já poprosím, jak si chcete reagovat na ty podněty. Já úplně moc nevím na co, protože mám pocit, že tady spoustu lidí přednesl svůj jako pohled na věc, známe s tím svoje otázky byla vlastně na pana profesora. Já tam mám jen 2 otázky. S milou kolegyní vřele souhlasíme, že jo, protože o životě rozhoduje prvních několik měsíců péče o dítě, že jo. Ale podle mě má dítě 3 matky, jo. Matku biologickou, matku přírodu, ve které musí se pohybovat a tam najde ty chlupy taky. A ještě matku důvěrně známou societu, nějakou vesničku nebo sídliště, kde mu někdo řekne, co tatínek dneska snídal v Honzíčku. Kde se prostě lidi znají, kde se k sobě chovají přátelsky, kde nejsou odcizení. Já se přiznám, že nevím, kdo nad námi bydlí, když žijeme na Lesné v takové kostce, kde je jenom 16 rodin. Já prostě ty lidi vůbec neznám. Je to hrozný. Neměl bych se přiznat. Tak jsme dopadli v tom integrovaném světě. Já tady mám ty 2 otázky velmi stručně. K tomu prachu. Ta paní doktorka Strolecká, a to ještě spoluautorem je profesor Patočka, ta začíná rozborem prachu pod postelí. A to je velmi složité, ale důležité je, že ty určité přípustné hodnoty pro nějaké veličiny, třeba chemické látky, nejsou rozhodující. Rozhodující je ten koktejl. Když se jich setká na těch látek 16 třeba a vzájemně se synergeticky posílí, tak je to malé s lidským zdravím. Že? A v tom je příčina například i autismu. Protože ty děti trpí touto chorobou, která tam přišla jako ze světa, Američané to znali už dávno před námi, jako mnohé jiné věci. Takže my vůbec nevíme, co v tom změněném chemismu všechno má kořeny a jak to diagnostikovat, jak to najít. No a k tomu druhému, že František Koukolí připomíná, že člověk je predátorský, tak to já taky připomínám 40 let, ale o to nejde. Já jsem teprve před 10 lety pochopil, že ti skuteční predátoři, třeba ti
Masajové, Sanové a tak dále, prostě pralesní indiáni, třeba Ekvádoru. Oni jsou skutečnými predátory, ale nemají predátorské duchovní paradigma. Nemají to povědomí nadřazenosti lidského myšlení nad bytí. V tom je ta tragédie, že my jsme pyšnej druh, my jsme velmi zlý kořistník vůči celé zeměkouli. Jo, když ten dravec žije, řekněme, že loví bíložávce, prosím, no, najde se nějaká rovnováha a tak. Ale my tu rovnováhu nemůžeme najít, jo. My si musíme teoreticky vyspekulovat, nebo si teoreticky objevit. My se musíme vrátit tam, kde to začalo. Až, i když ti Řekové byli rybáři a zemědělci, tak ti velmi vzdělaní lidé prostě nám vytvořili nějakou ideu nadřazenosti lidského myšlení. Ono to začínalo nenápadně, jo? U Parmenida, že myšlení rovná se bytí, jo? Ale Platón to pochopí jinak. Jo? Myšlenka je víc než to bytí. A tohle, když byste to hledali u Galilea, tak se to tam krásně objevuje. Já jsem nedávno to citoval podle Ortega y Gasseta, jak se tahle ta idea naší duchovní nadřazenosti prosadila ve vědě, v politice, prostě v každodenním životě. No, a k tomu už jenom dodávám, co tady asi patřilo spíše k tomu prvnímu. Před 50 lety mluvit o klesající mužské potenci nebo schopnosti reprodukce, to bylo skoro nesmysl, jo? Už to tady máme, jo? My jsme si tenkrát, když jsme se vdávali a brali jsme si ty holky, které se nám líbily, tak jsme si kladli otázku, zdali budeme mít děti a tak, no, protože to je dost důležité pro každého člověka, aby na tyto věci myslel. Ale dneska je, už je to 50-50, že? Čili 50 let, které jsme tady uvažovali vzhledem k oteplení planety, to už nám třeba některým bude jedno, protože nebudeme mít vlastní potomky. Prosím vás, tak vážně ty věci stojí, jo? Malinko to přeháním, já kolegy. Ne, to pořád. Ne, to správně, 1,46 je tady u nás na ženu a má být 2,11 pro zachování jenom přirozené. Já nechci přehánět, ale cítíte. Vymíráme prostě. Děkuju, děkuju. Nechci zrovna. Kvůli tomu bez ta potence, že máme hlavě hodně rozumu a kudy ubývají. Dobrá, nevidím žádné další, kdyby došla řeč. Paní doktorka Němcová a pan kolega. Přednostředně, já bych měla jenom dvě krátké poznámky a především dotaz, protože bychom měli vyučit, že jste tady. Já si myslím, nebo to vlastně potvrzuje celé to naše sezení, že je potřeba pro všechny změna postojů a změna myšlení, že dneska ten bod zvratu tady potřebujeme. A dotaz. Vy jste, pane profesore, tam neužil ani jedno slovo etika, a ani jedno slovo Bůh. Tak by mě zajímalo, že v době, kdy dnes se mnoho lidí ohání etikou a zneužívá se etika a podobně, takže jste to ve své přednášce nezmínil, aspoň skromně tedy Kanta, některých těch filozofů, o kterých víme, že vlastně to byly etice. Takže to je můj hlavní, na vás tedy hlavní připomínka, protože já se zabývám právě tou etikou podnikání, já jsem předsedkyně společnosti pro etiku podnikání v České republice. A potom ještě jednu poznámku, a to je poznámka ke komunikaci. Na Vysoké škole ekonomické existovala společnost, takzvaná futurologická společnost, občanská futurologická společnost, kterou vedl docent Petrašek, který zemřel. A tato společnost bude pokračovat, povede ji profesor Klinec z Bratislavy a další významné osobnosti, jako je profesor Košuček a podobně. A tato společnost je opravdu občanskou společností, kde je otevřený dialog, názory pro všechny, není tam jenom mainstream názorů, takže společnost začne od nového roku znovu pracovat a myslím si, že je potřeba se na budoucnosti zamýšlet, ale z pohledu občana, nejenom z pohledu vědce. Děkuji. Děkuji. Ještě ten další příspěvek. Já jsem se chtěl jenom zeptat, mě zaujaly tady z těch úkolů ty poslední dva body, to znamená ta nájemní smlouva se zemí a ten koncept ústavy. Já jsem to samozřejmě nečetl, je to na těch britských listech, jestli jsem dobře rozuměl? No, na britských listech můžu. Je nájemní smlouva,
Je tam deklarace závislosti na zemi, je tam těch 11 podmínek těchto. Ano. A já tady mám takovou brožuru poslední, která se jmenuje 4 rozhovory a 3 dokumenty. Takže když byste o to měl velký zájem, tak bych vás obdaroval tou brožurou. Má na první straně čápy. No mě to připadalo, jestli se ty poslední dva body trošku nepřekrývají, jestli v té ústavy je tam, může být ta nájemní smlouva nějakým způsobem zakomponovaná. A eventuálně ještě jsem dostal takový nápad, jestli by součástí té ústavy mohla být třeba transformovaná charta OSN. No, kolik mi dáte času? 2 minuty, 1 minutu? 5. Ne, dobře, tak rychle k tomu, k té otázce. Evoluce čili Bůh, ano? Myslíme-li evoluci, to znamená ten spontánní proces tvoření, vytváření všeho možného, včetně člověka, tak to můžeme nazvat Bohem, ano? Bůh čili evoluce, já si myslím, že v tom není žádný hluboký rozpor. Jsou jen dva tvořitelé na této zemi. Řekněme Bůh a člověk. Ale člověk je ten bořitel, to je ten opoziční tvůrce, který to všechno dělá špatně, zatím. Protože se nepřizpůsobuje zemi, ale přizpůsobuje si to prostředí svému druhovému sobectví. Čili jsou jen dvě věci, od jen dva činitelé, od kterých pocházejí všechny struktury, jaké kolem sebe potkáváme. Buď jsme to udělali my, anebo to udělala evoluce, čili Bůh. To byste souhlasil. Tak jsem si tady vyhledal článek, který odpovídá na tu vaši druhou otázku. Já jsem taky napsal nějakou etiku podnikatelskou nebo jakousi takovou úvahu na to téma. A do filozofického časopisu jsem odevzdal článek Příroda, nový subjekt morálky a práva. Ale já tady přečtu jeden odstavec. To vám trošku odpovím. Člověk byl pro etické teorie od jejich počátku jediným a zcela samozřejmým subjektem morálky. Právo, které by mělo být minimem morálky, však v dnešní občanské společnosti už částečně uznává také subjektivitu politickou a podnikatelskou. Bohužel zamlčuje subjektivitu kapitálu, subjektivitu techniky a zcela pak přehlíží kultuře nadřazenou subjektivitu země. Já jsem si musel udělat pořádek v těch subjektivitách. Protože on ten, jak jsem to tady říkal třeba s tím metrem, ten člověk žádným subjektem není, jo? Můžu z téhle místnosti odejít třeba přes tuto řeč tady? Musím jít těmi dveřmi, že? My jsme prostě na každém kroku determinováni, určení nějakými věcmi, které jsme buď nevytvořili, nebo vytvořili. Jako nějaká taková subjektivita. A pracovat jenom s jednou subjektivitou, že by se ti lidé v tom podniku měli k sobě chovat ohleduplně, spolupracovat, uctívat šéfy a tak dále. To ano, to je ale etiketa. Že? Jenže ty podniky, to jsou subjekty. Ten těžařský podnik, který někde v Rusku na severu těží ropu a možná ani nepřispívá do rozpočtu Ruské federace. To já nevím, to neřešme. No to je ten subjekt, který pustoší zemi. Že? Nevolený subjekt. Že? No, nebudu to rozebírat, mám málo času. A z té ústavy mám jako kousek přečíst, teda? Tu kapitolu země, to je jeden odstavec. Prosím vás, já se nechlubím, ale celý život se tím trápím, ohlas žádný nemám, média mě ignorují, protože asi nemám pravdu. Takže má to takovou preambuli. Prosím? Jdete proti systému, tomu špatnému. No? Jim vadíte. Ano. To jsem nikdy netušil. Takže samozřejmě opravdě nerozhoduje, kolik lidí tvrdí a kolik popírá. A tak dále, jo. Může se pravda také šeptat nebo koktat, ale tak tu preambuli, ta je půl stránky dlouhá, to bych asi číst neměl, ne? Prosím vás, ale abyste si nestěžovali. My lidé, mimořádně úspěšný biologický druh planety Země, už to úspěšný je problém, že? Zatím jakoby úspěšný.
Jemuž se podařilo vytvořit globální kulturu v závodce civilizací, vědomí si nebezpečí, jež hrozí nám i ostatním živým systémům z procesu živelného přeformování přírody kulturou, přijímáme dokument, který stvrzuje rozpoznané hodnoty, nároky a práva naší mateřské planety, Ústavu Země. Za tu Zemi musíme mluvit my, ta Země mluvit nemůže. Já když jsem napsal nájemní smlouvu se Zemí, tak jsem dostal spoustu negativních stanovisek a skoro všechno se točila kolem toho, že Země nemůže mluvit. No dobře, ale banka může mluvit, za ní mluví tiskový mluvčí a ten se nemůže být odvolán, protože řekl něco, co neměl. Prostě ty velké kulturní subjektivity také nemluví, že jo? Ministerstvo obrany třeba Spojených států mluví. No je tam nějaký člověk, který... A když tak je odvolán, že jo? Ministr obrany byl nedávno odvolán. Svědomí odpovědnosti, to je ještě pořád ta jakoby kartička a preambule. Vůči budoucím generacím prohlašujeme Zemi za nejvyšší ničím pozemským nepodmíněnou hodnotu, zatvořilou aktivitu, subjektivitu. Přirozenou kreativitu Země, umožňující kulturu i práva a svobody člověka, považujeme za nadřazenou lidské kreativitě i právům a svobodám lidí. Za ústřední právní princip lidstva 21. století závazný pro ústavy všech států a listiny základních lidských práv a svobod vyhlašujeme nezbytnost uchovat obyvatelnou Zemi pro další lidská pokolení. Člověk ani kultura nejsou svébytnými soudci, závisejí na Zemi. Relativně svébytným soudcem uvnitř vesmíru může být pouze Země. Pouze celá její biosféra je nejmenším autonomním systémem schopným dlouhodobého vývoje v čase. Všechny její přirozené subsystémy, včetně umělé kultury, jsou dočasné a nesamostatné, závislé na zdraví a prosperitě biotického celku. V Zemi se zavazujeme chránit před překotnou expanzí predátorsky orientované kultury. Její člověku i kultuře nadřazenou hodnotu, nároky a práva hodláme všemi prostředky prosazovat. V souladu s tímto závazkem prohlašujeme. Tak já už bych vám přečetl jen tu Zemi, protože to má odstavec Země, člověk, kultura. No, prosím vás, ale bylo by to zase pěkné, kdybyste protestovali, co? Jako kdybyste vyslovili zásadní nesouhlas. To může být všechno jinak. Jo? Já jsem tady toto konzultoval s právníky, s člověkem, který srovnával všechny světové ústavy s ohledem na ochranu přírody. Všechny jsou antropocentrické, já si myslím, že on má pravdu, protože jsem se do některých díval. Takováhle neantropocentrická ústava Země ještě nevznikla. Připomínám, že jedna moje práce, která je vyprodaná, která vyšla v Akademii v roce 2008, je dosti tlustá, se jmenuje Filozofie obrat k Zemi. Také připomínám, že v roce 1995 vyšla Ohrožená kultura, že třetí české vydání vyšlo před dvěma lety, že byla přiložena do slovenštiny, například ruštiny, angličtiny, a že v Rusku dostala cenu za nejlepší vědeckou knihu roku v roce 2012. To znamená, ještě nebyl připojen Krim, to v tom nemá žádnou roli. No, tak, ale ani tyto knihy se neznají lidé dneska. Sledují jiné hodnoty. Tak pokud jde o Zemi. Země je přirozený domovem všech svých vzájemně závislých živých bytostí, tedy i těch bakterií. Nemůže patřit žádnému biologickému druhu ani člověku jako druhu. Člověk, tvůrce kultury, nesmí sobě samému i ostatním živým bytostem Zemi pustošit. Za druhé, Země je pro člověka lidskou kulturu nejvyšší hodnotou. Je nejširší, nejstarší a nejmocnější tvořivou aktivitou, jedinečnou planetární subjektivitou. Vidíte, to je úplně nový pohled na ten problém. Země nejsou věci, nejsou to zdroje přírodní, jak to říká ekonomie. Že? Země je aktivita, že jo? Země nás, je to naše matka. Momentálně pláče. A dostu se momentálně pláče. Musíme, to je pořád v rámci bodu 2, musíme hájit její právo na evoluci, na udržování planetární rovnováhy mezi živými a neživými systémy. Za třetí, kultura se nesmí dál rozšiřovat na úkor lidského zdraví ani přirozené rozmanitosti planety.
za čtvrté, jako nadřazený systém lidí i umělé kultury je Země nejvyšším celoplanetárním suverénem, jehož obhájce a mluvči se musí stát volené a kontrolované instituce. V naší ústavě najdete tezi, že lid je nejvyšším suverénem, že? A kdyby ten lid něco odhlasoval, třeba v referendu, tak by to asi nebylo uznáno pro nějaké chybičky, ale proti tomu také neexistuje oprava. Když lidé v referendu něco rozhodnou, to je nejvyšší stupeň demokracie vůbec. No, díváte se trošku nedůvěřivě, ale asi to... No. Zdrojem veškeré moci by měl být lid, jenomže ten lid není nejvyšší suverén. Ten lid musí být zdravý, musí mít děti, nesmíme umírat na vrozené vady a musíme být také nikoli psychopatičtí. Jo? Oni jsou také lidé zdraví somaticky, ale duševně jim to trošku může všelijak harašit. Že? Za páté, zavazujeme se zastavit úbytek, destrukci a zamořování přirozeného bytí a za tímto účelem prosazovat přijetí systému odpovědnosti, včetně účinných a odrazujících sankcí. To je záměrně tak obecně, aby to právníci zkousli. Jo? Člověk. Člověk není bezprostřední příčinou nynější ekologické krize. Já už jsem to tady různě řekl. Přestože jsme vytvořili kulturu, tak se tady dali do pohybu jiné svébytné subjektivity, které neřeší náš zájem na přežití, které endují a rozpínají se na úkor přírody, ale v důsledku svých vlastních vnitřních zájmů s nimiž my nemáme co společného, třeba kapitál. Že? To, že kapitál se rozpíná po celé zemi, to přece není náš zájem. Já to musím dočíst. Čili člověk není bezprostřední příčinou nynější ekologické krize. Příčinou je systémový konflikt umělé kulturní uspořádanosti s přirozenou uspořádaností země. Za druhé, lidstvo nenese odpovědnost za zemi, nese odpovědnost za kulturu, za své dílo, jímž zemi rozdělilo na dva opoziční systémy, kulturu a přírodu. Smířit kulturu s přírodou je výsostným úkolem práva, politiky a vědy pro nadcházející etapu biofilní kultury. Za třetí, lidská subjektivita je omezena nadřazenou subjektivitou země. Všechny osoby i státní orgány mají povinnost tuto širší subjektivitu respektovat, chránit rozmanitost a celistvost biosféry, šetrně využívat neživé produkty země. Za čtvrté, vyhlašujeme, že pouze s přirozeným bytím, nikoli s umělým bytím kulturním, může být člověk jako druh biologicky sourodý. Uznáváme, že to, co prospívá zemi, prospívá člověku. Za páté, přirozenou uspořádanou země musí chránit a prosazovat všechny právní systémy. Za třetí, kultura. Omlouvám už se, ale my už jsme v takové fázi, že všichni na pětě jsme přestali vnímat čas, protože jde o velké věci. Kultura je umělým systémem s vlastní vnitřní informací, již je kultura duchovní, tedy věda a to dále. Změna orientace a obsahu duchovní kultury, hodnot, poznatků a regulativů, včetně morálky, je předpokladem biofilní transformace kulturního systému. Za druhé, jako výtvor člověka, není kultura ani pokračováním evoluce přírody, ani procesem jejího zušlechtování. Je umělým a dočasným konstruktem, který na přírodě látkově, energeticky i informačně závisí. Je stavbou, která biologické struktuře člověka neodpovídá a jež se po lidském zániku nezachová. Za třetí, kulturní systém svým růstem zatlačuje a hubí živé systémy. Rozbíjí přirozené struktury země. Má-li jeho evoluce pokračovat, musí opustit dráhu kvantitativního růstu a po vzoru biosféry zvolit způsob kvalitativního růstu bez růstu. Státům se proto ukládá přijímat opatření, aby pro dlouhodobě možnou spolupráci kultury se zemí. Čili státům se ukládá přijímat opatření. Státy,
které přímo či nepřímo podpořily rozvoj predátorského podnikání a neomezené šíření materiálově a energeticky náročné spotřební techniky, tady myslím na ty automobily, umožnili pustošení přírody a nesou proto hlavní odpovědnost za dnešní civilizační krizi. Za páté, ukládá se jim proto, aby přistoupili ke změně predátorského duchovního paradigmatu kultury, zahájili proces přijímání biofilních zákonů a vedli osvětu o nezbytnosti směřování kultury s přírodou. Tak je to bez argumentace, protože to argumentace je široká. Kdy vám uveřejnili tento článek britský listek? Tohle ještě nikdo neuveřejnil. Ještě ne. Aha, ani nevím, kdo by to měl uveřejnit. Poraďte mi. Já bych vám poradil, pane profesore. Kterého data? Minulý týden. Bylo uveřejněno těch 11 podmínek. Ale to neuveřejnili Lidové noviny, ani literární noviny. Britských listech. Britské listy napíšete šmajs. Minulý týden. Jo. Čili toto nemáte zatím uveřejněno. To je tajné zatím. Na tom se ještě pracuje, ale už se tiskne brožura. Z 10 názory různých lidí, ale různí lidé odmítli se k tomu vyjádřit. Třeba profesor Kohák, který mi napsal, máte zlaté ručičky, nebo pozlatit vám ručičky a tak dále, ale já se tomu nepřidávám, protože já si myslím, že je třeba trpělivé práce ze zdola. Jenže my tady trpělivě pracujeme nejméně 25 let ze zdola, ale zmatatelný výsledek ochraně té země jsme nedosáhli. Ale to by vám ty britské listy mohly uveřejnit? Asi jo, jistě. Puste to, bylo by to, když ne, už no, to jistě, ale... je to 11 body. Proč čekat? Je to v angličtině? No právě to ještě dolaďuji, bude to česky a anglicky a asi je to nadnárodní dokument, jo. Jinak pokud to dostaneme k dispozici, jak to rádi uveřejníme ve sborníku z téhle konference, když už to bude v tom stavu. Ale to se ještě tak dohodl. No, to se nějak rozhodl. Dobře, těch reakcí tady bylo vícero. Technicky. Samozřejmě jsem unešen, ale to asi všichni z těch reakcí bylo jasné. Ale chtěl jsem se obrátit na organizátory. To je krásné, že pan Silný slíbil, že to v tom sborníku, když to pan profesor dá k dispozici, zveřejníte, ale my jsme teď plní dojmů a emocí. Pokud by pan profesor Šmajs s tím souhlasil, já bych poprosil, máte na nás maily, přepošlete nám to hned, protože sborník. Ne, rozumíte mi, sborník v momentě, kdy víte, to jsou 3-4-5 měsíců a my s tím žijeme teď. No, pane kolego, jednu poznámku. Jo, určitě, no. Kdybyste se shodli, že tohle je součást, řekněme, závěru nebo usnesení tohoto setkání, no, že podporujete tento dokument nebo práci na tom dokumentu, to není ještě úplně hotové, tak to by mě potěšilo, jo? Protože pak už se to taky tak nedá snadno házet někomu pod nohy. Jo? To není jenom jedinec. No, jasně. Pan kolega, můžu požádat tedy o vyjádření souhlasu? Pokud souhlasíte, velice mě to potěší, protože já to pracuji celý život. Je někdo zásadně proti? Ne. Vy se hlásíte o slovo, nejste proti. Že musíme považovat jako rozpracovaný, ne definitivní materiál. Ano. A právě k tomu jsem měla připomínku, mě tam chybí zákonitosti země. Poznání zákonitosti země, protože země se také vyvíjí. A člověk ty zákonitosti nezná. Já nechci tu diskuzi rozvíjet, ale jenom jsem chtěla zdůraznit rozpracovanost. Technická. My známe zákonitosti z fyziky, ale to jsou zákonitosti, ovládání přírodních sil pomocí lidské aktivity. Jo. Ty zákonitosti fyziky, to nejsou zákonitosti země. Země na takové zákonitosti nehraje. Jako jsou, že dvě hmoty se přitahují silou úměrnou hmotnosti těch hmot a nepřímou úměrnou dvojmoci vzdálenosti. My ty zákonitosti země neznáme, milá koně. My je známe z těch přírodních věd a ty přírodní vědy jsou predátorské. Ty nás zavedly k té technice, která končí bezpilotní metaly a tak dále.
Dodržujeme trošku pravidla, teď byl tady dotaz. Já bych se vrátil k té původní otázce. Člověk je takový, jaký je. A dostali jsme se, celá historie jsou samé války a dostali jsme se tam, kde jsme. Můžeme to kritizovat, ale je příliš, jsou debaty o zeleném růstu a nerůstu. Nikdo neví, jak, ale mně přijde příliš snadné říct. Nevíme, jak dál, ale vymýšlet jako něco úplně jiného. No. Jo, prostě nevím. Ale zase vám tam zůstane ten člověk, jaký je, se svými zlými vlastnostmi. No ale tam jak to uděláte? Milí kolego, tam je explicitně napsáno, že člověk není nejvyšším suverénem na téhle zemi. Jo? V těch, pokud by se stala ta nejlepší možná věc, že by ta ústava byla nějak přijata, připusťme, tak by ty dílčí národní ústavy museli opustit tu tezi, že lid je nejvyšším suverénem. Protože tím nejvyšším suverénem je země. Zdravý člověk může být nejvyšším suverénem, ale zdravý člověk předpokládá neredukovanou, neotrávenou, nezamořenou zeměkouli a neoteplenou. Prosím. Takhle dvě věci. Takový ty metapohyby, jako je geografický pohyb kontinentů, sopky nebo zase naopak, pohyb kosmických těles, to tam být podle mě vůbec nemusí, a v tom bych to rozhodně tím nekomplikoval. Jinak bylo tu... Takhle jsou celku tři filozofické principy, jo? Antropocentrismus, biocentrismus a teocentrismus. Jo? Je nutný se jednoznačně přihlásit k biocentrismu, tudíž Gaia jako nejvyšší, a pak může, a člověk pouze v rámci mezí, které jsou, protože jakmile jich zničí, tak půjde pod kytěžky. Možná půjde i bez toho, ale to je jednoznačná limita. Děkuji. Mm-hmm. Prosím. Já myslím, že budete mít problém, vám to zveřejnili, protože nevím, jestli si to z takového hlubého praktického hlediska uvědomíte, a vy tady v podstatě říkáte, že socialismus je lepší než kapitalismus. Jednoznačně. Jo? A vy se dostáváte do situace, do které se dostalo řada vědeckých týmů v Německu a v Americe, který je naprosto vědecký, jako vy, pracovali s teorií, jak se má společnost chovat, aby přežila. Včetně těch patřích těch. A tyhle týmy byly obviněný, že prostě prosazují socialismus, nebo že jsou za Marxem a takový tým. A oni tvrdí, ne, my jsme to v životě nečetli, my prostě vycházíme jenom z logiky věcí. Jo? Ty týmy samozřejmě neuspěly. To je přesně váš... Vy se třeba smějete si, protože kdybych vám tady teď řekl, že podpora, já nevím, rodičovství a to za socialismu, že to je to, co vy říkáte, nebo že centrálně řízené hospodářství je samozřejmě lepší, než prostě to, co je teď, že centrální problém centrálně řízené hospodářství byl v nedokonalosti počítačů, přečtěte si kybersocialismus, tam to anglické profesory zpracovali, tak to v podstatě jako tak je, skutečně tak je. A nemusíte k tomu, já jsem žádný vědy nestudoval, kromě kdysi marxismu před 30 lety, ale ten svět se skutečně tak vyvíjí. To, co se stalo, že se odešlo, co se ke kapitulí krok zpátky, jednoznačně, a nemůžete, teď jsme v takovém bahně, v jakým jsme, a nedostaneme se z toho. Vy sice máte pravdu, je to fantastické, co mi tady stalo. Už jsem úplně unešený. Opravdu je vidět, že tomu ve všech hlídcech prostě jste maximálně dal energii a všechno možné. Ale tady to končí prostě. Zaprvé ten praktický svět je takový, že oni držejí média, vás nechají mluvit tak na to, ale tím to končí. Co dál? Zatím to vypadá, že to prohrajeme prostě. Já bych tady možná si dovolil jednu vsuvku, která na tom navazuje teďka. Příští rok by měla mezinárodní komise stratigrafická při Londýnské geologické společnosti rozhodnout, jestli bude nová geologická doba označovaná jako antropocén, že to asi mnozí víte. Protože řada vědců dochází k poznání, že vlastně ten vliv lidské kultury má ty vlastně geologický dopad na celoplanetární.
Proti tomu je kritika některých alternativních vědců. Já jsem to našel třeba u Elmara Altvatera, německého ekonoma, který říká, antropocen není správně, protože vlastně po 100 000 let lidstvo dokázalo žít s přírodou v souladu, že jo? Až do, vlastně začíná to neolitem a pak jsou ty skoky a on jako ten zásadní skok, kdy vlastně ta civilizace se mění opravdu v ničí faktor, vidí průmyslovou revoluci, která je jednak vlastně spojená s tím technologickým skokem, ale zároveň je to vlastně spojené s tím novým společensko-hospodářským systémem kapitalistickým. Takže on říká, mluvme o kapitalocénu. A to vlastně koresponduje s tím, o čem je teď tam nová kniha Naomi Kleinové, že, která říká, to mění všechno, kdo říká, že bez překonání kapitalismu se nepodaří odvrátit tu katastrofu. Takže v tomhle smyslu já myslím, že máte pravdu, a je otázka, jestli to vyhrajeme nebo ne, prosím. Ještě technická poznámka. Ten biofilní obrat, ale to není hledání nového společenského řádu, jako tam. Ta Kleinová má pravdu a nemá pravdu, protože no nestačí. Tady nejde o sociální spravedlnost. No. Tady jde o přežití lidstva v situaci, v níž se nikdy nenacházelo. Jako v dosavadních dějinách se pořád vedly nějaké války, někdo vyhrával, někdo prohrál, ale tady jde jaksi o život nás všech. A ten obrat je vlastně hlubokou filozofickou reflexí, proč to vzniklo. A filozofie to může pojmenovat, upozornit na to, a ať to zavádí ten, kdo k tomu má kompetenci. Ať se toho chytají ekonomové, politici a tak dále, právníci. Nebudou-li, tak se odsuzují na smetiště dějí, a to přeženu. Jako, to je to hozená rukavice těm, kteří to mají v kompetenci. No a dokonce výzkumné ústavy, že? Které se mnou nijak nekomunikují a nespolupracují. Přestože jsme z Brna, že? No, je to podivuhodná situace, ale to už není úkolem filozofie, pane kolego. My musíme mít odvahu, pokud sice pravdivě vyložit, jestli je to také zaviněno naší kulturou, nebo je to jenom biologicky. Kdyby to bylo biologicky, čistě biologicky podmíněno, nic nám nepomůže. Půjdeme do pětiček. Ale pokud jsme si to v Řecku nějak tak jako uvařili a pak to novověku bylo rozpracováno, tak tento způsob výkladu přírody musíme opustit. Protože příroda nejsou, jak jsem tady říkal, Newtonovy zákony, nebo to takhle to nebylo. Příroda to je ta molekulární atomární aktivita, která dělá ty nejrozmanitější struktury, včetně těch bakterií, že? A taková průměrná buňka je složitější než organismus tvořený 10^4 buňkami. To jsou prostě, a ty bakterie tady byly 3 miliardy let před námi. Jako my se vydáváme za vrchol něčeho jaksi kosmického nebo minimálně pozemského, ale my jsme ta zatím zelená větvička na živém stromě pozemské evoluce, větvička, která stejně po čase uschne, ať vyřešíme oteplování nebo ne. Žádný biologický druh s výjimkou těch dvou, jak tady pan kolega jmenoval, nežije příliš dlouho, řádově miliony let. My nevíme, v jaké fázi svého evolučního vývoje se nacházíme, ale my stejně tady nebudeme do konce existence Země a našeho Slunce. Já nechci zdržovat. No já myslím, že s tímto výhledem se můžeme rozloučit. Myslím, že jsme byli řádně vyburcováni a je určitě většina z nás asi nějakým způsobem je aktivní v těchto záležitostech na různých úrovních, ale je vzácná příležitost vidět ty širší souvislosti a to, myslím, se nám tady podařilo. Já vám děkuji. Trošku se omlouvám kolegyním, které přišly zkrátka, protože filozofie zaujala všechny více než ten každodenní zápas, ale neustávejme. Děkuji všem. Díky.